tebe. Tvá matka nemá klíče. Když se podívá. Pak já jsem tady doma. Už jo. Máš, dobrý den. Dobrý den. S vám neruším. Viděl jsem Claire Morrison odjíždět, ale... Vím, že možná nevíte, kdo jsem, ale... Chlapče. To je nechto. To nejsem já. Měl vlasy jako já, když jsem byl malý. Hnědé a padali mu až na ramena. Se to tam obejdu. Vypadal trošku starší na svůj věk. Dovolil bych se představit, chlapče. Peter Petersen. Jsem trošku zaskočen, zdá se, že to jméno znáte. Promiňte, pane, nepracujete náhodou v obchodě? Ježišmarja, Franku. Ano, moje flotila loví desítky kusů velryb za rok. Dodáváme do Japonska, ale i gourmetům tady v USA. Chcete něco? Pohled na vás mě těší, chlapče. Vaši antipatii nerozumím, chlapče. Máte stejnou barvu jako já. To mě potěšilo. Tak v tomhle luxusu jsem si vyrůstal. To mě se nepoštěstilo. Nepoštěstilo. Tak se teď potěšte. Takový trošku sarkastický, ironický, jako tvoje máma. To se mi líbí. Jako tvoje máma vždycky bývala. Jakoby z jí z oka vypadl. Jakoby z vypadl z oka někomu jinému. Taková bílá pěleť. A ty pihy. Tak trošku severánská pokožka. Přišel z někdy o Norsku, chlapče? Ve škole. Víš, na kterém je to kontinentě, chlapče? Co je to kontinent? To je jedno. Frede. Franku, ty jsi ještě tady. Já se tady vůbec nepřipadám jako doma. Tady ani nejsi doma. Promiňte, vy si tady máte připadat jako doma? Ještě před chvílí mi to bylo řečeno, ale myslím si, že použiju zadních dveří a svého automobilu. A nevím, zda jsem vás rád poznal. Já také nejsem jistý, ale jsem rád, že odcházíte. Jsem rád, že bych byla dána příležitost. Myslel jsem si, že tam najdu nějakého soka, ale že to zdá tak brzo, jsem opravdu nečekal. Vy jste asi chtěl něco k jídlu? Že? Ne, ne, měli jsme obchodní banket ve městě a jsem přejezený. Tak něco k pití? Cigaretu? Nabízíš cigaretu, chlapče? Trošku mlád na to, ne? Ne, nechci poučovat. Příliš mlád na spoustu věcí, víte? Nebo víš, můžeme si tykat. Dobře, Franku. No. Jsem Peter. Jsem Frank. Jsem byl 18 let s mámou sám. Vím o tom. Aha. A vy mě znáte? Matka vám o mě něco vykládala. Ano. To viděli. Proč jste
se nikdy nedotkl. To řekněte. Promiň, Franku, jsem trochu rozrušený. Nenalil by si mi trochu bourbonu? Jo. My nemáme trochu, tak máme po flaška. Franku, tvoje máma ti říkala, že po tom dotyku tehdy použila? Nevím, jestli to užila, rozhodně očekala. Franku, musíš to pochopit, byli jsme přeci jenom starší generace než si ty. No to je ale běžné. Věci se nedělali tak rychle. Byl to přeci jenom svatý stánek. Vpravo seděla matka Kléra. Proboha, já ten příběh znám. Promiň. Já se o něm vzdává každou noc. A vy jste se nikdy jinde než v tom kostele neviděli? Vy jste si třeba dotul někde v parku na lavičce, tak... To nech být, Franku. Nech to být, co bylo, to bylo, ale jsem tady proto, abych všechno změnil. No, tak to hodně štěstí. Mluví o mě tvá matka. Asi brzo bude. To už se stačí vyměnit? To by bylo trochu jinak to předtím, co tady byl, ne? No. Teda tady je spíš tvůj ročník. Per. My se známe? Pojďte? Pán ví, jak se jmenuje. To mám tady napsan. Vše, první setkání jsem si představoval trochu jinak. Per se potácela ze strany na stranu jako korá v bouři. A mě samotného se z toho udělalo trošku špatně. Já nechci sedět! Já chci tančit! Já si myslím, něco že... Něco už... veselějšího tam bylo s Frankou, furt hraješ tyhle umělosti. Tohle byla ta žena, po které jsem 16 let toužil. Plácala se za mnou jako mrtvý sleď. Klouzala po podlaze jako... Když sledě hodíte na palubu a hoď se naklání do levá doprava. Její žvatlání mě připadalo jako při Gracku na večer, když se na ložnici setnu tumem. Taky máte flašku, tak si štrknem. Jdeš a hejte na mě. Kler, jste šťastná? Ano, ano, tak začíná refrén. Jste šťastná, jste šťastná, jste moje velká láska, šťastná. Tak nějak to bylo? Jste šťastná, jste šťastná, jste moje velká láska, jste šťastná. V té lásce se mnou vydržíte na věčnost. Jste šťastná, jste šťastná. Život je jak sadem procházka. Jste šťastná a už není místo na zlost. Jediná píseň, kterou umím celou hrát na mě.
Je to ta píseň, kterou jsem zpíval jen jednomu člověku na světě. Ty taky piješ whisky. Máme to hodně společné. Ne, ale... Prosím tě, uvěř, že celé štěstí života přece nevisí na jednom hloupém večeru, na jednom nerozvážném mladickém činu. Ne? Akorát já už 18 let lžu svému synovi, že mu říkám pravdu. Tomu nerozumím, Claire. Jak bys mohl, ty tady nejsi. Ty jsi tady nebyl. Ale každý večer jsem s váma byl. Ty jsi tady nebyl. Já jsem hrála tu upřímnou, marnivou ženu. Co všem říká pravdu do očí a nechá si od ní lhát. A přitom jsem sama lhala, jako když tiskne, jako když stará šlapka tvrdí, že je jí teprve 40. Tak ubohé byly moje lži, ale můj písin mě věřil. Dá si někdo vajíčka. Renku, nenašel si horší moment, kdy se spoza toho kanapé ukázal. Špatná komedie, špatná. Na mě konebo. Já to spíš se sladinou.